Číslo 5. Bugatti Chiron Supersport 300, 490 km za hodinu. Téměř 500 km za hodinu. Francouzský luxusní stroj, co drtí dálnice jak papír. Číslo 4. Hennessy Venom F5, 500 km za hodinu. Americká bestie. Cílem je překonat všechno. Je lehký, brutálně výkonný a nekompromisní. Číslo 3. Koenigsegg Jesko Absolut, 531 km za hodinu. Švédská odpověď na nadsvětelnou rychlost. Míří na rekord bez omezovače. Číslo 2. Bugatti Bolide, až 550 km za hodinu. Jako z Formule 1, ale legální. Tohle auto není na silnice, je na šílenství. Nejrychlejším autem světa je Devil 16, 560 plus km za hodinu. Má 5000 koní. Jo, správně, 5000